Franku Tučkovi. Jo! Tak to šoupni! 65 nebo 40. A pak dva lidi tady někde v téhle době slaví svátky, to znamená Šimy. A tady je Janínka zítra. Ano, a táta má narozeniny, ty vole, za týden. Nebo v pondělí. Hojičky jsou na řadě, jo, teďka, než to vyhlásí. Je jasný, takže kolečko. Ten přijde zítra. Tak, čím začneme? Slíbil jsem vám, to vám tady takhle nechám kolovat, slíbil jsem vám teda nějaká svině odhalila korupční aféru v téhletý firmě, nějaká slavný soutěži. Nevím, co to je za svině, nějaká to byla, ale jak jste si přečetli v posledním okýnku, já jsem to všechno znegoval, no comment, o ničem nevím. Tak já vám to nechám trošku kolovat, můžete se podívat, taková koláž, kterou nějaká svině nafotila, jo? Tak. Je to podepsané. Já to je anonym. Honzo, nemáš mám? Tak, dál bych vám představil rád hostesku, kdo ji nezná, naší přítelkyni a příznivkyni naší soutěže, je to Andy. Příští rok je s náma, takže máme další tečko, jo? Teď vám ukážu teda, abyste věděli, že jsme to všechno počítali. Takže je to téhleté PC plachty, to je vymoženo z prvního století. Přežila to, jo, pánové, přežila to a nějakým způsobem jsem to dopočítal. A myslím, že výherce prvních 5 jsem počítal opravdu 5krát skoro, takže určitě. Je to opravdu tak. Honzíku, ale já už mělo to tak být. Já už jednou jsem to vydal, furt jsem poslední. Nebo to je zajímavý. Kapříci zůstanou, nebo... Kapříci zůstanou. Když tam ve 3 ráno se to počítá, To je dobrý, jo. Takže začneme s nějakým tím vyhlašováním. Takže první... Červená uce. První ocenek na to. Ne, to je vrchol. Tak po 29. začni. Chtěl bych tady. Mám tady jeden takovej pro našeho fanouška naší soutěže, který ho mám hrozně rád a chodil k nám a chtěl by i s náma hrát, když je mu nějakých 12 let, tak jsem mu řekl, ne, až v 18. Takže jeho zástupce Šviháka bych poprosil, je to Míra. Takže Mírovi dej plakátek, že ti mu posílám, jo? Je tam 2 kilo v tom aspoň. Šviháku, prosím, zůstaň tady rovnou. Mám tu cenu pro nejlepšího gamblera soutěže a veterána, takže nejstarší z nás je určitě, to je neodiskutovatelný, a gambler je taky, a Platíková Zvomíra, takže příště. Takže až skončíme, tak si připravte drobný a půjdeme na to. Od 10 korun nahoru to bude. Musíš si to rozstříhat, no, jako na to neměl sílit. Teď ještě začneme tím, že máme tady nějaké ceny pro statistiky, co se vlastně dělali v celé soutěže. Takže začal bych. Kdo měl nejvíc zářezů, to znamená přesných výsledků? A pro Petra. To bych nepobíral. Ty hajzleku. 7 přesných výsledků a je to Berry. Jo. Zase levá. Pak tady máme. Tady máme takovou statistiku vlastně Smolař.
soutěže. Je to všechny zápasy plus minus gól. Jo. To znamená o jeden gól na jedné straně, o jeden gól na druhé straně a měl by zářez. Úplně suverénně. To vyhrála moje sestra Dana. 14! Ne, to má tam mít nebo nemá? Ale jo, má tam To je Na fotku. jediná cena, asi tam dojde. Já už dám vyklídku doma nějakou. Já už tady vlastně Já bych tam byl, ale Jsme na posteli. to je vložnici. Vložnici nebudete. Takže, další. Statistická hra, to znamená nejvíc, kdo využil nejvíc čolky a žoliky. Někteří o nich ani nevědí. Já až ke konci. A mu to ptám? Ale jako, ani tomu nepomohlo, jo. Já tam asi 15. Mě to musí vysvětlit. Je to, na čem byste se, když budeme hrát příští rok, na čem byste se fakt měli zamyslet, protože fakt nám to přese šílených bodů, jo. Jako bez toho se vyhrát nedá strach. Ale tohle tenhle rok vyhrál Jiřík z Újezda a Honza Kouřimák z Krkovička. Hajzle! Maličký, jukni. Já to viděl, já to Jo, aha. Poslední statistická, to je, kdo vlastně trefil nejvíc zápasů. Jo, hrál se nějakých 64 zápasů, kdo vlastně trefil nejvíc jako 1-0-2. Určitě. A za to mám v rodině, je to Adéla Áda. To už je nějaký. Ano, špatně to dělal, špatně. To bylo. Já nevím, za vaše No a pak tu mám dvě. Pro mě obrovský překvapení. Protože se s ním vždycky pobavím. Ale opravdu jsou to skokanky roku. Oni opravdu byli úžasní. Jedna opravdu si myslela, že si máme badmintonovou pálku a půjde hrát ale poslední 3 dny mi normálně posílala tipy na mail, jo. Jako, já jsem nevěděl, co se děje, jo. Mě možná ještě z mýho dne, nebo co se děje. Že to neudělala vlastně